obci Ladná pálí čarodějnice každoročně v parku Rasovna uprostřed vesnice. Stejně tak tomu bylo i letos. Malých, ale i velkých čarodějnic se tady sešlo hodně. Program zahájili organizátoři ve 4 hodiny odpoledne. Pálení čarodějnic organizuje obecní úřad Ladná ve spolupráci se základní a mateřskou školou. Probíhá to tak, že se sejdeme tady v parku Rasovna, kde máme připraveno letos 10 stanovišť. Děti i dospělí si mohou zahrát, zasoutěžit, prostě se vydovádět. Potom je pálení čarodějnice, opékání špekáčku a následuje zábava s country kapelou. Pro děti byly připraveny tematické hry a soutěže. Na stanovištích plnili nejrůznější čarodějnické úkoly. Tady máme let na koštětí s bordelem. Jde o to, aby děti přeskakovaly dráhu a nestratili přitom žádný bordel a pozbírali jej, když jim spadne. Střílíme bublinky vodou. Jak se jim to líbí? Já hodně, hodně se jim to líbí. Podívejte, jak jsme mokří všichni. V téhle disciplíně děti měříme první, než je vlastně oni budou házet do krabice a podle výšky a podle počtu hodů dostanou bonbony. Tam mám takovou balanční sadu, děti nosí míček na paličce. Na chůda chodit, vodou střílet a ještě máte takové brýle a sbíráte barvy, vršky. No, dělali jsme lektvar. V čem jsi soutěžila už ty? V tom samým, ale já jsem trefila dva. Já jsem soutěžila, vyhrala jsem kokinko. Kromě soutěžních disciplín také porotci vybírali nejoriginálnější koště. Pro diplom si přišel malý Adámek Mitrič, ale i ostatní vozítka byla zdařilá. Některé malé čarodějky povzbudili a kostýmově doprovodili také maminky. A převleky měly děti v Ladné opravdu povedené. Máš hrozně krásný kostým, jak dlouho ses připravovala? Asi jeden den jsme to spolu dělali. Malí účastníci čarodějnického reje se těšili jak na sladké odměny, tak i na opékání špekáčků. Ti velcí zase na vystoupení country skupiny Čtyřlístek z Břeclavi. A jak už to o Filipo Jakubské noci bývá zvykem, všichni se společně bavili až do noci.